koukej, koukej, jak nám to lítá, zase nám zlatý podzim přináší lístky. Johanko, koukej, koukej, jak to lítá, a je to pořád žlutější a hnědější, jo, a vítr je chladnější a tak já na tebe myslím zas, kdyby jsi tady byla, tak bychom spolu chytali ty lístky a pustili bychom si traka. Tady právě se pouští draci na tomto výběžku, že tam je krásně vítr, jo. No jo, to musíš ti počkat. Tak. Běžím a koukám, jak padají lístky. Myslím na tebe. Ahoj.